No takže dámy a pánové, vítám vás všechny u další epizody z legendární strategické hry od britského maličkého studia jménem Firefly Studios, a to ze hry jménem Stronghold 1 na tomto kanále. A dneska na nás nečeká nic jiného, nežli pokračování ve samotné ofenzívě proti Lordu Praseti, který už se tuto chvíli tak trošičku snaží o to, aby jsme zmizeli z povrchu zemského, což je pro nás opravdu dobrá zpráva. A to kvůli tomu, že pokud ten bastard bude opravdu velice nasananý, získáme velké možnosti právě že u samotných bojových zkušeností našich válečníků k tomu, aby jsme mohli tohle bastarda co nejrychleji porazit. Protože horká hlava je to nejhorší, co jako velitel můžete mít. No a já už to nadále nebudu zdržovat a rovnou jdeme na misi. You're not in camp for a day before a hooded stranger approaches your group. We meet again. The brothers and I have long been praying for you to arrive here safely. We're pleased to see that you have put the knowledge we've imparted to you to good use. But now, we must ask you to return the favor. Duke Truff has been attempting to steal the arcane knowledge hidden within our library. But fortunately for us, his troops are in error and lay siege to the wrong place. As we speak, my brothers are gathering the resources needed to rebuild our old monastery where we have hidden our books. However, we're not strong enough to withstand his attacks for much longer. We can only hope that you find our research on the River of Fire as useful as our other designs. This is a waste of my time. Duke Truth, find them and kill them. I have more important issues to deal with. I love a good hunt. I'll sniff them out, run them down and make sure they die nice and slow. Na rovinu, dámy a pánové, říká. Na rovinu se, Branko, říkám, že tuto misi opravdu miluji. A to kvůli tomu, že v této misi máme jednoduchý a prostý úkol. Ubránit samotnou pevnost před armádami prasete, zachránit kněží, kteří nám samozřejmě budou sloužit jako válečné jednotky, ale hlavně také nazbírat i samotný kámen. Což je docela dost velký problém. A to kvůli tomu, že kámen se nenachází třeba tady, nebo nějakým způsobem tady, ale nachází se zde, i se železem. To znamená, že je opravdu pro nás velice dobré, aby jsme tady potom vybudovali nějakou pevnost, která nakope prdel samotným jednotkám Lorda Prasete. Ale jak jste si mohli všimnout, máme tady dehet. Ano, pánové, máme tady dehet. Dehet je věc, kterou bude mít každý rád. A to kvůli tomu, že můžete to tlustý prase kompletně upálit vaší armádou. A to je opravdu něco, co chcete. Takže budeme toho určitě využívat. Nakonec si budeme muset vystavit nějaké ty základní chajdy, kde budou naši obyvatelé bydlet, aby jsme zajistili, že budeme mít právě že místo pro naše dělníky. Jinak někdo, ano pánové, někdo, mi minulé epizodě řekl, že jsem podváděl. A to kvůli tomu, že jsem hrál misi, která byla opravdu extrémně otravná. Vy určitě víte, že na začátku samotné série jsem říkal, že v některých misích prostě budu muset si udělat nějaké zásoby zlata. A to kvůli tomu, že samozřejmě ty mise jsou docela dobře navržené, proto by vás totálně zničili psychicky, ale já to natáčím. Na streamu jsem tyhle misi hrál prakticky, no dalo by se říct, úplně v pohodě. Hrál jsem je třeba na 15. pokus, vždycky jsme se u toho smáli, lidi házeli donate a tak dále, ale na normální let's play, kde vám ukážu kompletně příběh, jak vypadá ta hra a co tam všechno můžete dělat v každé misi, na rovinu říkám, popravdě se to vyplatilo, protože samozřejmě vy určitě víte, že u té mise jsem jednoho dne při prvním průchodu strávil asi nějakých kolik. No, pár hodin? No, to jsem ty znamenal, že jsem prostě nechtěl trpět, a to kvůli tomu, že samozřejmě natáčím tuhle tu hru a prostě je pro mě velice důležité, aby jsem vám každý den dodával nějaké ty epizody a nestávalo se to, že prakticky budu dva dny nevydávat žádné videa, protože samozřejmě videa nejčastěji natáčím v průběhu samotného volna, kdy nejdu do práce. A samo sebou také i během svých dní, kde mám volno, ale to je častokrát málo kdy.
To znamená, že určitě víte, proč jsem to udělal a nebudu to prostě vysvětlovat tisíckrát, že jsem jenom si dal pár goldů, abych si mohl postavit katapult, protože ta mise je částečně docela dost rozbitá a pokud ten katapult nemáte, tak se to docela dost častokrát rozbíjí. A to kvůli tomu, že v té misi, ono popravdě ta mise jde úplně pojo dohrát, ale ono se dá nějakým způsobem dohrát hlavně na nejtěžší obtížnost, pokud hrajete opravdu velice dobře. A když to hrajete na tu nejmenší obtížnost, tak máte sice hodně jednotek, ale může se stát, že vám vlastně ty jednotky totálně zdechnou na tom, že je tady úplně tupý ajíčko. A pokud máte tupý ajíčko v těchto těch hrách, na rovinu říkáme to fakt velký průser. A hlavně ve hrách jako je tahlecta. Co znamenalo, že jsem prakticky neměl vůbec šanci tu hru dohrát na poprvní pokus, což bylo docela dost velice těžké. A byl jsem opravdu moc rád, když se mi podařilo konečně to dohrát co nejrychleji a mohl jsem se vrhnout na další mise. Protože popravdě jako další mise jsou pro mě velice podstatné více, nežli hrát misi pořád a pořád dokola. Určitě chápete, kam tím mířím. To znamená, že co tady tuto chytu děláme? Postavíme si další skladiště, protože potřebujeme co nejvíce místa, co to jde, a začneme tady v tuto chvíli budovat naší armádu bastardů. Protože samozřejmě co si budeme, je to potřebné a vojenské jednotky taky. To znamená, že máme nějaké železo a hlavně máme tady samozřejmě v tuto chvíli nějaké dřevo, které si nakoupíme velice rychle market, tedy prcneme sem, ať si můžeme koupit kušary, protože kušaři jsou velice důležití pro naší armádu začátku. Koupíme si tady nějakým způsobem daňové borce, kteří budou zajišťovat, aby naše vojenské jednotky byly opravdu velice, velice plně zaplacené. No a nakonec si postavíme tady armádu, kterou prcneme sem, pěkně ke obchůdku, aby ty borci mohli chodit jako studenti klasických normálních internátů či něčeho jiného, normálně nakoupit si nějaký ty snickersky či alkohol. A kdo bydlí na Strahově jako student, určitě ví, že tam ten alkohol dost častokrát lítá. To znamená, že ano, opravdu někdy si říkám, že tam vlastně nejvíc vyděláváte na alkoholu, než na tom klasickém studentovi. Tak, potřebujeme tady nějakým způsobem dát si tady nějaký ty základní borce, který nám právě že dají tady tohle to krásné, nádherné, černé zlato v podobě dechtu, který bude právě potřebný pro výrobu našich vojenských jednotek. Teď si to pěkně tady dáme. A máme opravdu velice rychle připravenou armádu. A samozřejmě už můžete vidět, že na nás bude útočit Lord Prase. To znamená, že borci, pojďte sem, všichni tady, všichni kněží, buďte připravení, ať ty bastardy můžete zabíjet. To znamená, že tady můžeme je upálit, hlejte, střílejte do toho, chlapi. Já když to tady pauznu, myslím, že by to mělo jít takhle, tak to tady můžu udělat. A dám si tady na hradby by měla by tady někde měl být ten, jo, tady to je. Když jim tady dáme ten dej tuhle věcičku, tak by lučeštníci, který tam, oni odešli, děláte si země prd. Jo, to je ten problém prostě ajíčka ve strongholdech, že oni se na vás můžou vysrat a pak to končí takhle. To znamená, že je docela dost velký průser, když tu hru chcete hrát, protože samozřejmě může se stát, že to ajíčko prostě řekne, ne, já půjdu tudy, kamaráde, já na tebe seru, ne, v žádném případě, ty jsi chtěl, abych tady něco dělal, ne, to neudělám, jsi se posral, ne. Jo, můžete vidět prostě. Takže vy běžte na hradby. Běžte tam, lučešníci, dělej! Utíkej nahoru, ty lemrolína! Tak, a začni střílet, prosím. Upal je. Děkuji. Palte do toho. Ne, on uhořil obchod. A ty ještě můj vojáci, tak to jsi takový kretén, že vleze... Ne, nelezte do toho ohně! Nelezte do toho Tak seš ty totální dement! Normálně tak to jsou to ta... To mě poser! Tak to se... Uhoste vy totální... Děcko prcači! Normálně já fakt na to nemám, ty vole. Normálně viděli jste to, co udělali? Normálně viděli jste to, co udělali? Jak vlezli do toho... Dámy a pánové, tak tohle úplně bylo... Tohle je důvod, proč spoustu lidí nadává poza na Strongholdy. Já to miluju. Častokrát ta hra je úplně úžasná, ale tohleto je fakt někdy věc, která vás dokáže nasrat. Ztratili jsme tím pádem pár vojáků, nedá se nic dělat, budeme muset nakoupit nějaký vybavení, prodat samozřejmě jabka a tím pádem zajistit si samozřejmě nějaký peníze, za který koupíme nějaký zbraně. A sere mě ten obchodník, že umřel. Jo, ten mě sere nejvíc, protože ten obchodník byl drahý a zbraň už nebude v našem městě, protože pak už tady není, on se nespawne znova, pokud to neopravili, ale myslím, že by se neměl spawnovat vůbec. Hold, stane se, ne pánové, stane se, nebudeme se z toho nasírat. Já už určitě vidím, jak se tomu budete smát totálně, jak teď moje ajíčko vlastně udělalo totální ukončení svého života na menším levelu. Ale hold, to se stává, hlavně v těchto strongholdech. To má i problém Age of Empires. Třeba dáme pánové, já jsem dneska hrál Age of Empires online.
Pokud to nikdo neznáte, je to vlastně hra, která zabila vlastně série Age of Empires. A kdyby nezačala čtyřka, tak prakticky se nedostaneme už k žádnému dílu Age of Empires. To byl právě ten průser. No a samozřejmě já jsem to zahrál na streamu. A tam bylo vlastně to, že vy jste měli hrozně tu hru pay to win. A když já mám pay to win, tak myslím fuck pay to win. A mohlo se stát, že vy jste měli armádu, která byla úplně na stejné úrovni, jako jste měli vy, ale AIčko si vlastně načítovalo větší možnosti vaší armády a pak to vlastně končilo takhle. Jo, to je důvod, proč asi moc jako lidí nehrálo tyhle ty hry pak už. Protože jako fakt, když vám AIčko řekne, ty jsi chtěl něco tady udělat, ne. No ať je to seru, prostě si umřel. To se stávalo dost často. Takže, co budeme muset udělat, ne, pánové? Budeme muset samozřejmě nakoupit, můžeme tady nakoupit normálně to kamení? Ne, my můžeme koupit jenom zlato, teda železo, sorry, a tady tyhle věci, dobře. Tak, potřebuji tady v tuto chvíli nějakým způsobem další dřevorubce, ať mám tady vytěžený ten dřevěný průmysl co nejrychlejš. Potřebujeme hlavně luky, máme armádu lučišníků a budeme potřebovat další krávy. Takže dáme sem kravky, aby jsme získali co nejrychlejš zbroje, protože ty zbroje jsou fakt jako dobrá věc, popravdě, takže určitě si sem dáme nějaký zbrojíře. A tady pěkně dají nám zbroje, který budeme moc využívat. A chtělo by to tady nějakým způsobem, aby nám začali pak vyrábět ty kuše. Takže prosím vás, chlapi, běžte vyrábět kuše, ať máme nějakou základní armádu, která se nám bude hodit. A potom, když už tady máme to obilí, tak bychom mohli začít dělat konečně mlýny, který nám dají právě že mouku, kterou můžeme použít na chleba, který je právě docela podstatný pro nás, protože se dostaneme tím pádem do docela dobrý situace. Protože tyhle ty pekárny vám dokážou dát takovýho množství zlata. To je fakt jako nejlepší věc na světě v téhle hře. Mít tady tohle. Tak jenom si tady zlepšíme hradby, protože ty hradby jsou potřebný, že jo? A co si budeme, nechcete mít prostě hradby, které nefungují. Takže tady uděláme také krásně hradbičky, ještě ze dřeva. Já jako chápu, že bych měl jako stavit z kamene, ale popravdě tady stejně AIčko bude chodit vždycky tím jedním směrem. Oni jsou fakt jako totální pitomci. A chodí hlavně tou dírou tady, jakoby tady touhle stou. Takže určitě budeme moct využívat tady tohle taky, ale opevnění prostě z více stran se vždycky vyplácí. Takže tím pádem se tady opevníme a uděláme ještě lepší opevnění, který nám zajistí všechno. Takže krása. Kušary máme na hradbách, nice. A máme i ručníky, takže dobré. No, v tuto chvíli přichází na řadě právě že zkrášlování naší vesničky, aby vypadala teda o hodně lépe. To znamená, že si tady máme také zkrášlení, že sem dáme tady hele krásně nádherného lojzu a tady uděláme krásný nádherný pomníček jednomu z velice důležitých mužů a to samotnému Ježíšovi. Takže uděláme tady pěkně tohleto, dáme si tady nějaké ty zahrádky, aby nám tady hezky zkvétaly ty kytičky, takže také dáme. Tak, uděláme si tady hezky krásný a přidáme sem tohle. A uděláme si tady krásnou kachničku, krásný tady tyhle ty věcičky, který nám zajistí to, že naše město bude lepší v tom ohledu, že lidé tady budou chtít potom žít, což je podle mě paráda, protože se v celku vyplatí. My prodáme tady nějaký ty kamení, ať máme, teda kamení, nějaký tyhle ty věci, jako je jablko, ať máme možnost si koupit ty lukostřelce. Takže pojďte na hradby, chlapi, všichni na hradby, ať jsme připraveni zabít kohokoliv, kdo se blíží. No vypadá to, že máme jednu jednotku tady, druhou jednotku tady, takže tím pádem budeme muset velice rychle využít čeho, co máme. Takže pojďte sem. Kušary asi necháme tady, aby nám hlídali lorda. Protože jako kušaři jsou asi nejlepší věc, která nám může hlídat lorda. Lorda samotného Farquaada. No a samozřejmě vám dám rozkaz, že mu tady hranišázujte. Braňte to tady, ne, že budete skákat normálně pod to. Pod oheň. Taky totální magozy. Tak. Vypadá to, že už tuto chvíli přichází teda jedna armáda, ta půjde tudy a druhá armáda půjde tudy, kterou upálíme. Nebo tady můžeme i ustřílet, popravdě už máme kušaru dost. Máme tady kolik? Máme tady pět. Jenom pět? Mě poser. Tak tím pádem ještě pošleme tady pár. A pomalinku se tady vystudujeme, vylepšíme naši armádu další. Má vojákama. Ale už jsou tady, pánové, můžeme tady zapálit. Takže tady zapálíme, palte tam oheň. Uí! A už to hoří! Už ty svině hořej! Olala, dámy a pánové, to se nám povedlo! To se nám všechno krásně tady povedlo je upálit! No ne, tak to je krása. Ne, pane, uhoste tam všichni. Uhoste, ve jménu říše. Tak, tím pádem,
Připravíme si další ohníček. Přiblížejí tady hlavně pěšáci, lorda samotného blbečka, zvaného kníže. Tím pádem potřebujeme tady pikaníry. A oni jdou všude ze staran, takže počkejte, už můžeme, ale můžeme. Zpomalíme hru a dáme si tady další ohníčky. Dáme pěkně ohníčky další, který se pěkně zapálej a upálíme ty další budíš k ničemi. To znamená, že zrychlíme to tady, ať se nám k nám dostanou lordi. Já jenom tady na střeleckou věžičku. Tak. A určitě bychom mohli využít toho, že tady máme v tu chvíli ty borce, který kácejí ty stromy. A možná bychom si mohli koupit z další výrobce zbraní. A tady máme další střelce z kuší. Takže dáme tady pěkně další výrobce. Dva, který budou vyrábět kuše. Tím pádem pojďte sem. A vy tady zapalte ten olej. Palte do nich. Zapalte je tam. Zapalte je všechny. Ať ty hovada hoří, ať umřou v ohni pekelném. Tím pádem zapálíme všecko, co tady chodí, protože to samozřejmě to se vyplatí, že jo? No a teď samozřejmě v tuto chvíli můžete vidět, jsme jich zabili docela dost, protože ty blbci tady prošli a dostali prostě totální klepec s tím lesím. To je mě paráda, protože už v tuto chvíli jsme tím pádem dokázali udělat docela masakr v nich. Travních, prostě v masakru v bitvě. Takže palte do nich, chlapi. Tady palte do těch leborců. Ne, nechoďte tam, kam jdete, střílejte do nich, ne do tady tyhle vole, tak, paráda, palte do nich, zmaste je tam, ať chcípnou všichni, tak, my už samozřejmě máme nějaký způsob zbraně, máme hlavně goldy a zvětším daně, zvětšíme je na hodně velký daně, to budeme potřebovat teď, a když máme to dřevo, tak můžeme koupit nějaký další moučáky, ať tam tady moučníci dělají pěkně nádherně chlebíček. Protože potřebujeme chleba. A ten chleba můžeme prodávat, za který si můžeme pak koupit pečivo. Za který si můžeme pak koupit prašně nějaký jako penízky. A všecko, co bude potřebný. Takže pobíte je tady. A my už máme tady možnost dostat dva lukostřelce, dva kušary. Paráda. Tím pádem. Enslivnuli jsme armádu, což je nádhera. Vítězství je naše. A tady mám ještě jednoho borce, který dostal totální klepec s tím, že prostě tady procházel jenom. Nedaruju mu to. No a samozřejmě už bychom měli nějakým způsobem začít produkovat další jako obilniny a všechny tyhle věci. Hlavně pečivo. A pečivo, hlavně farmy by nám měli dát tady, aspoň máme nějaký fakt jako jídlo z toho. No a vypadá to, že dáme pánové naše armáda už je trošku statečná na to. A teď by to chtělo, aby jsme tady vybudovali jednoho tohohle borce a tohohle borce. A přidáme si tady baráčky, ať mi tady prostě chodí borci do toho hradu. Takže dáme tady pěkně tohle. Tak. Koupíme tady chatrrč a k tomu dáme tady ještě jednoho borce, který bude tohle dělat. Tak, tím pádem máme to tam a teď bychom mohli začít dělat nějakým způsobem produkci základní, která nám zajistí aspoň trošku větší možnosti. Takže jo, budeme potřebovat ten kámen, rychle se nám dostat do našeho hradu, to možná bylo fajn. No a potřebujeme prachy, takže budeme muset zrychlit hru. Ať nám tady pěkně lítá, sviští do skladišť. Já tady trošku zmenším ty stoky. Ta stoky. Snížím tady nějaký ty prašulky, dají nám to prašilky a dáme to. Sem, chápeme se. A trošku tady zlepšíme teda produkci pečiva. Protože víc pečiv znamená více borců, který dělají právě práci. Která nám dá, aspoň v tuto chvíli, to pečivo, který potřebujeme na neskladnění. Protože pak můžeme prodat, protože si pojďme do skladiště. Tak můžeme prodávat a rostou z toho prachy. Tím pádem máme aspoň peníze na armády, že jo? Když budeme dělat tyhle věci. Máme kušar. Už tam nemáme víc kušarů. Tady je kušar, dáme. Už nepotřebuji češníky na tohle moc, spíš potřebuji kušary, že jo? Tím pádem kušníky. Dehet neprodáme, to si nechám, protože potřebuju ho na nějaký ty základní věci. Tady už nám teda borci zase odváží teda dehet. Což je za mě parádní, protože potřebujeme velice moc. Tady hele, máme dehet další. Tady hele další dehet, nice. Tady je možnost dalšího dehtu, nice. Další dehet, tady. Takže dehet není. Tady dehet taky není nikde. Nope, ale už nám dřevo hálky. Tím pádem počkáme si na další dřevo, který se nám doskladní do našeho skladiště. A tím pádem jsme měli mít co nejrychlejší další zbraně. Který se dají využít pro zabíjení nepřátel. Takže určitě paráda. A více dechtu znamená větší šance přežití. Takže dáme si tady pěkně jeden. Tak.
Tak, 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 tady to zapálíme pro jistotu potom, kdyby přišla větší armáda. No a samozřejmě tím pádem jsme získali konečně tady v tuto chvíli nějakou obranu. Můžete vidět, že když si tak uděláte menší městečko takovýhle, tak vám to dá právě už peníze. Všechno, co potřebujete. Snížíme daně, už není potřeba. Ať dostaneme nějakou popularitu navíc. A samozřejmě tím pádem jsme získali rychle docela dost velký množství goldů, které budeme moci využít na výrobu našich lukostřelců. Takže pojďte sem. A pečivo už máme dost, jako pečiva budeme hodně mít. To není problém. Spíš by to chtělo tady tyhle borce, který nám budou ještě sázet další jabloně. A získali ještě více potravin tady v téhle podobě. No, už se nám v tuto chvíli blíží další armáda nepřátel, takže to bude docela dost velký průser, protože si všimnou určitě rovnou tyhle borců, který tady budou natahovat hodně, ale hodně kamene. Takže docela dost veliký průserníček. No ale já tady prodám samozřejmě tohleto, abych si nakoupil ještě více vojáků, protože více vojáků se vyplácí. Takže nakoupíme hodně vojáků z kuší a hlavně lučištníků. Protože za první ty lučištníci jsou docela obí, protože potřebujeme na ten oheň. A za druhý je docela dost jednoduchý koupit. A za třetí mám jich docela hodně. Takže budeme moci koupit spom víc vojáků na naše armádní jakoby plošky. No a hlavně máme tady v tuto chvíli už konečně nějakým způsobem dehe. A už ji přichází víc, ne pane, už přichází už kušary. Už přichází i kušar. Tím pádem docela průser. A proč jste ještě neodnesli ten kámen do prdele? Kámo, já tady na ten kámen čekám jak svině a oni to nenosej. Ach jo, ale tak oni aspoň půjdou tudy, to znamená, že helejte, můžeme to dělat takovou jednu věc. Ono, když si koupíte. Když si koupíte věžu, ale já na to nemám prachy. Já na to nemám kámen. Ok, tak to je spruser. Ale můžu aspoň zvednout tady příděly a zvedneme daně. Tím pádem získáme ještě více peněz. Tím pádem příděly budou. A prachy z toho taky. Takže střelci na hradby, všichni sem. Budete potřebovat fakt jako efektivně armádu. Takže tak. A já si tady můžu aspoň ještě doplnit ten vosk, ale už to není potřeba. Takže palte do nich, chlapi. Palte do nich, zapte ty svině tam. Ne, oni jdou tudy, hele. Oni jdou sem, oni jdou tady. Oni jdou tudy. Takže nahrad, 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 nahrad. Nahrad, všichni. Všichni, co jsou schopní, běžte nahrad. Budou potřeba tady, ty válečníci. Tím pádem pobíte je tady. Ne, nechali tohle, nechali to na pánu, ale oni jdou tam tudy. Oni jdou tam tudy, hele. Oni jdou tam tudy, borci, takže běžte na hrad všichni. Lučištníci všichni na hrad. Kam běžej? Co dělaj? Kamaráde, co to ajčko dělá? Bože můj. Ok, tak aspoň si vystavíme další chatrač. A co dělá to ajíčko? Me, co dělaj ty vole? OK. Tak budeme muset ustřílet tam. Teď aspoň pobijeme ten zbytek, že jo? Tím pádem můžete odníst ten kámen, už budeme mít na skladě za chvilku. Já, brane pána, už budeme mít skladě dneska. Máme na skladě. Tak, lučištníci na hradby další. Pojďte tam všichni, ať tam můžeme střílet efektivně. My se tady zasekají sice o borce, který nosí kamení a sýr, ale popravdě to není problém, protože tady pobijeme ten zbytek. Tíhle loserů. Tím pádem pobíte tam. Tak, vypadá to na to, že jen v tu chvíli jako samozřejmě pár jich umřelo, nevadí. Tak, pobíte je tady. Pobíte je tam. Pobíte je tady! Tak, ale už se přibližujou, se na pánem přibližujou. Už se přibližujou, mocinky už jsou u nás. Pobíte je, pobíte je, pobíte je. Kámo, co tam jak trvá vám trefit toho borce, to není taky problém, vy ho ještě vidíte. Tak, palte do něj. Ne! Ty bastardi. Zabijet civilisty. Jsou zasraný Palestinci. Tak. Vypadá to na to, že v tuto chvíli samozřejmě můžeme zabíjet konečně. Tyhle borce, tak já ustřílím. Ne! Bohunko! Boháno, palivo tamtuť! Pekař nám umírá. A zedník. A sek... Tebe ten týpek, tebe... Chcípni! Kámo, ten mi úplně umlátil tou sekirou. Ten tady úplně jel o 106 prostě. Kámo. Já jsem Chuck Norris. Já ti nakopu prdele. Prostě ten úplně typický vtýpeček. Prostě já ti nakopu prdele, ještě na tom vydělám. Tak, tím pádem jsme vyhráli. Já si po nakoupím tady ty palcáty.
ať si můžu koupit armádní jednotky. A pomalinku a jistě jsme se mohli... NE BOŽE NO! Bohu na mrtvá! Tak si nedeme novou prcinu. Pálte do něj. Nech ty děti! Ty skurvisinu! Mají, to je hrozný skurvisin. Tak na skladě ještě další dva, tady. Tak, vypadá to, že kámen bychom měli mít už nějaký. Ano, máme kámen, paráda. Ale tohle mě tak nasralo. Ten skurvisin prostě. Jak jsi řekl, o, bude dobrý nápad. Bude to dobrý nápad prostě. Dobrý nápad zmasakrovat a umlátit co největší počet lidí. To je nejlepší nápad, co naše říše měla, že jo? Jo, jo, paráda. Ztratili jsme docela dost velký množství životků zbytečně. Ale tak hold, co se dá dělat. Tím pádem. Máme aspoň nějakým způsobem vyvrácení jednotky. Peněz máme dost, jídla máme dost, není problém. A měl by dobrý nápad, jestli takhle popravě postavit armádu, která bude palcátníků, protože potřebujeme porvojáky na tyhle ty akce. No, naše ekonomika už tuhle chvíli pořádně funguje, což je úplná paráda, protože už můžeme se samozřejmě starat o to, aby nám tady pevnostka právě zkvétala. To znamená, že máme docela dost velice silnou armádu, máme dostatečně velké možnosti a můžeme si nakoupit ještě více střelců. Což by popravdě v tuhle chvíli po tom, co se stalo, bylo dobrý nápad. A hlavně těch palcátníků, kteří jsou popravdě úžasní v tom, co dělají, a to, že zabíjí lidi. Takže určitě paráda, budeme potřebovat více. Ale pro jistotu si ty palcátníky necháme někde, protože potřebujeme, tady ale jsou ty palcátníci, tady máme 10 palcátů, tak si je tady dáme. Nakoupíme další tyhle ty sukně, tak, nakoupíme další tyhle ty věci a potřebujeme tady tyhle palcáty znova. A ještě kušary si koupíme, tím pádem máme kušary, nice, a potom budeme potřebovat tady střelce zkušit další. Tím pádem se připravíme na další útoky, ale já bych to viděl, dám pánové, na to, že v tuto chvíli se s váma pro tuto epizodu rozloučím. Doufám, že se vám video ze Stormtroopu samotného líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like potom sdílením a pokud se vám líbí tenhle ten content, nezapomeňte dát odběr a kliknout na zvoneček. V popisku máte samotné odkazy na Discord, TikTok, Instagram a spoustu dalších věcí, kde se dozvíte věcičky dříve než na samotném YouTube. Samo sebou, také určitě můžete podpořit tenhle ten kanál finančně pomocí členství, stejně jako dělají členi, kteří tenhle ten kanál podporují každý měsíc finančně, aby mohlo skvétat a fungovat. A samozřejmě jsem se mohl věnovat více této tvorbě. To je teda všechno, já se vám loučím a uvidíme se u další epizody.